diváci, srdečně vás zdravíme tady ze studia. Já zdravím hlavně Jiřišu Stříbrnýho. Ahoj. Díky, ahoj. Rád jsem přišel. No, my tě moc rádi pozvali na pokračování povídání o vztazích. Vztazích, partnerských vztazích ve zvěrokruhu. A na dnešek se velmi těším, protože dnes si budeme povídat o vodnáři. Ano, ano, budeme pokračovat v dalším seriálu. Partnerské vztahy, znamení zvěrokruhu, vážně i nevážně. Ano, hlavně vážně i nevážně, to je důležité to podotknout, protože my to občas máme i takový lehce nevážný, viď? Přesně tak, brát ten život smrtelně vážně není moudré, že člověk je potom otrokem. Musíme si opravdu uvědomit, že co si na téhle planetě zasloužíme, to máme. Takže i v tom partnerství, když přijdou nějací lidi, tak to není žádný náhodný děj. Takže měl bychom to přijmout a snažit se ale ty vztahy kultivovat, ať jsou ta znamení taková či onaká, přijmout to pokorně a snažit se učit z toho vztahu a ne prosazovat jenom sám sebe a přeunačit toho bližního svého, toho parťáka našeho k obrazu svému. Ríšo, ty jsi sám vodnář. Jo. Jak se žijí takhle vodnáři ve vztazích a vůbec tady na planetě? Protože oni jsou takový hodně nezávislí a až revolučinářští? Nebo jak víš, tam je, musím znovu zdůrazním to na začátku každého dílu, že člověk je vodnářem nejenom tehdy, když tam má slunce, ale může tam mít třeba s ascendent, ten vycházející bod ve znamení vodnáře, lunu ve vodnáři, merkura ve vodnáři. Člověk ten vodnářský nádech je výhodnější pro ty zrozence, kteří vyfasovali pro výsadek na tuhle planetu mužský polarizovaný biologický skafander. Jinými slovy, jednoduše řečeno, jsou to muži. Že vodnář je mužské, uranem ovládané znamení, no. Svérázné. A muž vodnář to má jednodušší, protože zpravidla nemá až tak silné otcovské pudy, pokud nemá ascendent v raku nebo v bíku. Tak je takový svobodnější, nechce se nechávat spoutávat, a jestli má děti nebo nemá, to není pro něj nic drcujícího. Ale problém nastává, když ten vodnář je v ženském těle, protože ženy vodnářky mladé, nebo pak když už mají dobojováno ty starší a moudřejší, to není problém, ale problém je, když ta vodnářka se dostává do kritického věku, kdy uvažuje o tom, zda mít rodinu či nemít rodinu. Že vodnářky bývají skvělé milenky, výborné kamarádky, mužům bývají rovnocenným soupeřem v disputacích i parťáky v osobním životě, ale problém nastává v momentě, kdy ta vodnářka by měla uzavřít nějaký dlouhodobý svazek, sklopit svatstě na úška a uvědomit si, že Bůh nenadarmo ji vyslal v ženském těle, aby prošla určitým očistem, jo, protože se od ní svět bude očekávat, že se postará o tu odcházející generaci, o chřadnoucí seniory, o hladové juniory, opečovávat chlapy, hrát ženské tanečky, ženskou roli. To ji samozřejmě nenaplňuje většinu vodnářek nadšením. Vodnářka by chtěla mít nejlépe prostě nějakého pořádného chlapa, který bude silný, nejlépe nějaký lev, nějaký samec alfa, který z ní udělá ženu, že největší šanci na trvalý úspěch má vztah, kdy se žena podá kvalitnímu muži a spurná vodnářka, to zda se hned tak někomu nepotká. Zrovna teď chystám 23. ledna přednášku k výročí Boženy Němcové a budu mluvit o třech spurných vodnářkách, první české feministce Elišce Přemyslovně, jo, druhé kněžně Zaháňské a třetí Boženě Němcové. Jo, a všechny tři to měly v těch stazích hodně těžké. Protože a madame Blavatská nebyla taky vodnářka? Tam, myslím, byla levice. Jo, prostě. Myslím si, že to byla levice. Ta ale byla vodnářské taky nějaké konstelace svérázná. Ale a taky byla taková svérázná. Taky emancipovaná svérázná. Jo. Ale opakuji, že největší šanci na trvalý úspěch má vztah, kdy se žena podá kvalitnímu muži, ne v tom smyslu mu dělat nějakou onuci a služku, to vodnářky obzvlášť nerady dělají, ale hrát s chutí ženské tanečky, ženské roli, ale vodnář je přitom mužský, má své názory a ty vodnářky, když nejsou moudré, tak si melou pořád své, ty chlapy vůbec neposlouchají a myslej si, že ti chlapy je budou poslouchat a ať si vzpomenou, jak dopadla Eliška Přemyslovna.
když ji ten levý král Jan Lancemburský, když si pořád chtěla ho zatlačit někam, no, byl lev, nakonec zroštil, byl lev. No, tak se nakonec zroštilil, poslali na detašovaný hrad a odebrali syna Václava, s kterou se vyklubal posléze nejslavnější český panovník Karel IV. A už ho nikdy neviděla. No. Takže to není moudré. Jo? Čili vodnářky to mají, dle mého názoru, většinou těžší než vodnáři chlapi v tom vztahu. Mám pocit, že mluvíš o mé kamarádce dlouhodobé ze školy, úplně jako kdyby to byl přes kopírák. Dokonce nemá děti, že je ve vztahu, neexistuje, že teda by se vdala, provdala, říkala, nikdy se neprovdám, a vždycky vyhlašovala, nikdy nebudu vařit chlapu. No. A nikdy nebudu posluhovat mužům. O takových silných vodnářkách platí, že jsou to muži ve výkonu trestu. Jo. Až budeme opravdu mluvit pak o rybách, tak v rybách naopak mají výhodu prostě ženy, ryby, je pravý opak, než, prostě, než ti muži. Jo. Ale opravdu u vodnáře tam je to extrém, že ten muž vodnář prostě ten se dívá na věci z plečí perspektivy, no tak má rodinu, nemá. Jo. On si nějak vystačí sám, nějak se hraje, baví, pozoruje ten svět, je takový pozorovatel toho dění okolo sebe a nemá rád vztahy, kdy ho někdo chce dusit a bije příliš majetnický a nedá mu prostor pro seberealizaci. Souhlasím. To je v podstatě jejich podstata, viď? No, svoboda. To je podstata, je svoboda, ale samozřejmě je minimálně 12 podtypů vodnářů, jak jsem říkal, takový ti hnízdivější. Vodnáři jsou, když mají ascendent v raku, ti jsou ženami stažení z oběhu, první z těch vodnářů, že jinak vodnář se žene do manželského chomoutu jako poslední. Poslední ze všech znamení zvěrokruhu. Já sám jsem se oženil poprvé a doufám naposledy v 51 letech, takže taky jsem nerad přicházel o svoji svobodu, ale moje žena je naštěstí moudrá, nechá mi volný prostor pro seberealizaci a proto nám to klape už další dobu. To se dokáže představit. Když teda jdou do svazku manželského, když se podaří partnerce ulovit vodnáře, jaký jsou jako otcové v těch vztazích jako vůbec celkově? Vodnáři prostě jsou zpravidla zvyklí, že jejich otcové se jim moc nevěnovali, jo, a nechali je být, protože vodnář potřebuje jako dítě víc prostoru a nenutit ho nikam, protože to dítě vodnář je jako pružná gumová stěna. Když se na něj působí velkou silou, tak se zdánlivě podá. Jakmile ta síla pomine, rodiče se nebo šéfové otočí zády, tak se vymrští do původní podoby, nebo žena se otočí zády, tak se ten vodnář vymrští do původní podoby a zase si chce žít podle svého a dělat si, co chce. Jo. Ale já právě těm vodnářům svobodu moc. Přesně, dává jim svobodu, je takový svobodný otec, nedusící. Jo, i dobrý parťák většinou bývá, že dává prostor té ženě, když to je muž vodnář a má ženu, tak jí dává prostor, aby se mohla taky zrealizovat, většinou jí do ničeho moc nenutí, netlačí. Jo, a sám má rád prostor nějaký únikový, aby neměl pocit, že je dušený a že to bude tak a nikdy jinak. Jo. Ale když ta žena je aspoň trošku moudrá a toho vodnáře získá a dá mu prostor, tak většinou vodnář je pevné, ne tak snadno ovlivnitelné znamení, tak když už něco většinou řekne a slíbí, tak to dodrží. To je pravda. Já si vždycky velmi ráda vyslechnu názory vodnáře, protože jsou většinou objektivní. Málo kdy bývají hodně subjektivní, emocionálně zabarvený. Jo. Čili objektivní, intelektuálně naladěný a většinou analyzující, prostě jsou přínosem. No tak v tomhle určitě jsou přínosem, ale proto vodnář potřebuje ten protiklad lva, aby ho trochu rozehřál. Proto taky vytváří vodnář se lvem docela takový jiskřivý pár. A to nemusí být jenom muž, žena, jako mezi náma to taky přátelský jiskří. Jo, a mám kolegu Zdeňka, s kterým učím už přes 20 let v naší škole klasické astrologie, a on je lev. Tak já se od něho učím být víc takový veselý, srdečný, víc optimistický. A jako vodnář hold vykřiknu občas, no, šéfe si blbec, král je nahý, všechno je jinak, jo, milý vole. No ale marná sláva, to samozřejmě s humorem, když to řekne ten vodnář, tak to je dobré.
A vodnář by se měl učit do toho protikladu od toho lva, když už mu je ten lev přidělen, ať už parťák podnikání, parťák v osobním životě, nebo pro nějakou spolupráci, takovou tu větší veselost, uvolněnost, hřejivost toho protikladného lva. A ten lev by zase zpětně si měl toho vodnáře učit, aby nepadal na zadek před nějakými autoritami, nechtěl se příliš vystrkovat do popředí, že vodnář mu řekne stejně světská sláva, polní tráva, přesně, kam by se ty lvé hnal, ty troubo. Když to je stejně všech si obklopen samsárou, nemá cenu se zatím honit jak nadmutá koza, jak říkáme my Slezani, buď svobodný, nepřipoutaný. Přesně, nezávislý, no, ano. No. Na nějakých, souhlasím, tak a když se ten lev to naučí, tak je to docela dobrý vztah, je, mezi nimi. Fajn. Že ten vodnář sám by byl jinak chladný, studený patron, ten by jenom to pozoroval a kritizoval a hodnotil a sám není tak tvořivý, tak akční, jako ten vydařený lev. Ten je tvořivý, když něco nezvládne, no tak se zasměje a prostě zase vytváří jiné projekty, jiné věci. Zatímco ten vodnář je někdy příliš chladný a vážný, půl analyzující. Mm-hmm. Jo, čili pak takovému vodnáři říká, milý pane, vy pořád hloubáte, zkoumáte, šťouráte a mezi tím vám ujede vlak a předběhnou vás i lidé drzejší a hloupější, ale odvážnější a veselější a srdečnější. Mm-hmm. No, čili uč se od toho lva být víc srdečný, upřímný, veselý. No. Prosím tě, teď, co se týče partnerství a mimo toho lva, no, co se k mužům vodnářům hodí nejvíce za znamení? Jakou ženu bys jim doporučil? No, podívej, jak jsem říkal, je 12 podtypů těch vodnářů. Ano. Pokud má třeba, já nevím, ascendent beranu, tak to je takový superman jako Cristiano Ronaldo, jo, jeden z nejlepších fotbalistů všech dob. No tak to je opravdu divo, kterého nechytí nejenom na hřiště, ale i nějaká ženská ho těžko chytí na dlouhou dobu. Takže ten chce nejlépe nějakou venušinskou podajnou svůdnici, která se okolo něj motá a hraje mu ženské tanečky. No a on stejně potom chce za chvilku, když je příliš bohatý a slavný jako ten Ronaldo, tak chce další a další, dokonce splodí s ní děti a pak ji vyplatí, aby ty děti mohl mít a ženskou pošle někde pryč. A přijde další a další. Jo, to už je prostě to láme, to, ta sláva, to bohatství toho člověka, jako tohohle Cristiana Ronalda, potom drtí. Jo, ale teď vraťme se na zem na normálním vztahům. Jo, čili takový standardní vodnář by preferoval ženu podle toho, v jakém je věku a jaký má ascendent. Když už je ten vodnář starší, tak preferuje spíše klid, důstojnost a nějaké zázemí, jo, které tam má, aby nemusel pořád řešit nějaké nevěry a žádlivosti a dohady a tlačení se někam. A má rád svoji stabilitu. Vodnář je pevný, svérázný, hůře ovlivnitelný, ale když už se rozhodne, tak většinou v tom vztahu, pokud se neděje něco extrémního, setrvá a preferuje někoho, kdo mu dá větší klid a vytvoří rodinné zázemí. Samozřejmě, když ten vodnář je mladý, tak nejlepší jsou k němu, když se chce bavit a pařit, nejlepší jsou ženy vzdušné nebo ohnivé, jo, protože vodnář vzdušné znamení a další vzdušná znamení v tom trigonu vzdušném jsou blíženci, čili s blíženkama tam se smějí a tančí a ta blíženka toho vodnáře trochu rozhýbe, toho míň pružného patrona, jo, nebo elegantní váha ho zase vtáhne víc do víru, kultury, umění a víc takové nějaké hledání harmonie, aby nebyl tak spurný a provokující, takže otupí trochu ty hrany toho vodnáře, který rád provokuje. Jo, čili spojení s váhou velmi příjemné. Jo. No a pak velká divočina, to jsou nejdobružnější vztahy vodnář s beranem, ať už žena vodnářka, teda s mužem beranem nebo střelcem, to má opravdu grády. To věří. To jsou opravdu dobrodružné vztahy, ale ty, podle mě to lehání do hrnícího lože, to je fajn, když je člověk mladý. Neví, co se stane, ale potom prostě být pořád přestárlý nějaký hippík, jo, který pořád někde paří a neví, co by, no to si myslím, že smysl života není. Že v obecné rovině ten vztah vzniká ze dvou důvodů. První, aby ty dvě duše, tady jsou jedna v ženském, jedna v mužském těle, konečně ukončili válku rouzových, zakopali válečnou sekeru a v druhém sledu, když se sklidní
ten vztah od erosu mánie do filie, do toho klidnějšího vztahu, tak ať dají šanci dalším duším a s chutí jim vyrobí biologické skafandry. Jo, čili jinými slovy, ať mají děti. Mm-hmm. Čili ve stáří pak, nebo od toho středního věku si již hledá spíš takový klidnější znamení, jako jsou zemitý znamení, určitě. Bík, nebo jak... kozoroha, vodnář kozoroha. Samozřejmě, ta sousední znamení prostě si většinou nejdou nějak po krku. Na první pohled vodnář s bíkem by to mohlo být o tom, že ten bík je majetnický a žárlivý, vodnář se chce vnášet, ale my třeba z ženy typu bíka se mimořádně líbí, že sám mám lunu v znamení bíka. Jo, čili proto, aby se byl nalezen soulad, tak tam nemusí být jenom to slunce v tom znamení. Jo, čili dobré souznění je, když slunce muže je v stejném znamení jako ženina luna nebo obráceně. Jo, čili v mém případě, já jsem vodnář lunou v bíku, ženy typu bíka mi jsou naopak velmi příjemné a vůbec mi nevadí, že jsou občas víc materialistické než já, nebo takové zemitější. Jsou smyslné, příjemné, jo, z pravidla dobře vypadající, pokud na sebe dbají, protože jsou pod vládou Venušinou. Jo, takže to hodně závisí na rozprostření dalších sil v tom horoskopu, ale obecné rovině, když jsou mladí, tak ta žena bíčice třeba zbytoho muže vodnáře chtěla mu přistřihnout křidelka příliš brzo a on bude prchat. To určitě. V obráceném gardu by to bylo lepší, kdyby ta žena byla vodnářka a našla si muže bíka, protože ta žena vodnářka potřebuje někoho stabilního, kdo se umí postarat o peníze a chod domova. Jo? Čili nějaký kvalitní muž bík, ten by se vodnářce určitě hodil a líbil pro ten už usazování se a stabilitu. Kdyby tam byly protiklady, tak ten bík se může potom od té vodnářky učit, prostě vidět věci víc z větší perspektivy a z nadhledu. A ta vodnářka od toho bíka držet to k financí pod kontrolou, vážit si hodnot nejenom nějakých intelektuálních, ale i více materiálních a kulturních. Jo? Čili vždycky to je o nějakém učení. A čím jsou vyspělejší duše, tím méně záleží na tom horoskopu, na těch konstelacích. Čím méně jsou vyspělé, tím víc na tom záleží, aby si nějak rozuměli aspoň v těch prvních fázích, aby se nerozešli hned při první hádce. Jo? Čili ta zemská žena toho vzdušného vodnáře uzemňuje a stabilizuje a totéž prostě, když se jedná o vodnářku, tak zemský muž. Ale samozřejmě třeba pro spojení vodnáře a pany je to složitější, zejména muž vodnář, když ta pana je příliš malicherná a hádavá a pořád by mu přistrávala křidelka, tak ho to zlobí. A tu ženu panu, ten vodnář, to svojí ulítlosti a zaměřeností někde do vesmíru, když má řešit nějaké standardní věci, tak jí to zlobí. Jo? Čili nalézt tam soulad je velmi, velmi těžké, jo, v takových případech. Lepší zastoje, když je to muž pana a žena vodnářka. Ale i tam, když to je v té fázi usazování se, jo, tak je to dobré. Znám hodně vodnářů, kteří mají vedle sebe vodní znamení, buď rybu nebo raky, i dokonce štíra. No, samozřejmě, a funguje jim to dobře. S rybama můj otec byl vodnář, matka ryba, a vydrželo to celý život. Dokonce on byl panic a matka pana, žili spolu celý život a nikdy nepoznali žádného partnera. A samozřejmě to byla jiná epocha. Jo, ne, že by si nějak duševně příliš rozuměli, protože každý naladěný jinak, ale měli se rádi, respektovali se, ctěli se, tak věci byly a proto to vydrželo celý život. Uh-huh. A vodnář a rák, jak to k sobě sedí? No, tak tam už je to složitější, protože pro raka je alfa omega rodina. A jestli někdo má rodinu spíš duchovní, preferující, tak to je vodnář. Když to rak, ten je to pokrevní. Pro raka platí košile bližší než kabát, ale pro vodnáře rozhodně ne. Vodnář prostě ten má rád lidi podle duchovní vyspělosti, s kým souzní duchovně. Takže tam je fundamentální rozdíl. A zase výhodnější by to bylo, kdyby ten muž byl rak, a žena vodnářka, a v té fázi usazování se té vodnářky, by ten muž rak byl skvělý, jenomže klasičtí radci jsou ženami první rozebrání a stažení z oběhu, protože se nebrání rodině a usazování se. Kdežto, kdyby to bylo obráceně, muž, vodnář a žena, račice v nějakém mladém věku,
tak ta račice ho rychle odhodí, protože řekne, to je ulítlý chlap, ten má hlavu ve hvězdách, jak si mít rodinu a děti a nějaké zajištění, a ne nějakou troubu, co mi tu vypráví o hvězdách. A nemá z čeho platit složenky. No. Takže tam by to nebylo to pravé, ale nejtěžší kapitola je vodnář versus štír, protože ten štír není tak jednoduchý, nebo jednoduchý, tak snadno prokouknutelný jako ryby nebo rák. Prostě ten štír si skenuje prostě kdo jaký je a prostě sehraje mu, prostě, když mu na tom záleží a chce to, cokoliv. Jo. A přitom ten vodnář nemá tušení, kdo vlastně ten štír je. Takový ten normální vodnář je štírem úplně, může být poblouzněný. Protože to je extrémně rafinované, silné a těžko uchopitelné znamení pro vodnáře. To je celoživotní výzva objevovat pro toho vodnáře prostě tu duši štírovskou. A navíc ten štír je nebezpečný v tom, že má velký sexepil. Jo, takže to je opravdu pro vodnáře extrémně nebezpečné. Velká výzva. Velká výzva. To, že vodnář většinou rozumí lidským povahám velmi dobře, ale rozumět štírovi i pro schopného vodnáře je mimořádně těžké. Kolikrát on sám sobě nerozumí, ten štír. Přesně tak, i sám ten štír neví a o to je to složitější. Já jsem kolikrát zkoumal, protože moje matka je ryba s ascendentem ve štíru, poznal jsem i štírovské ženy a opravdu jsou to záhadné bytosti, kdy člověk neví. Chvilku jsou podajné, pak zase tvrdé a nevyspytatelné. Člověk nemá nejmenšího tušení, kdo tam vlastně je v tom systému. Ale to je to zajímavější a co z ní vyjde momentálně, že jo? A co z ní vyjde, no. A zase je to nebezpečný vztah. Muž, vodnář, žena, štířice, to je nejtěžší kapitola. Dále lepší varianta by byla prostě žena vodnářka a muž štír. Že ten muž štír by tu vodnářku mohl jakž takž pokrotit. Ale obráceně to je složité. Ale marná sláva pro vodnáře je také důležité potkat vodní ženy nebo pro vodnářku vodní muže, protože jinak by ten vodnář byl takový citově chudší. Jo, moje matka ryba říkala mému otci, super vodnáři, vždycky, a my taky, dalšímu vodnáři, že jsme citoví trpaslíci. Jo. Ona opravdu až příliš emocionálně reagující rybka. No, krybičce. No a teď my takový střízliví vodnáři, kteří pořád pozorují, člověk neví vlastně, co, jestli jsou nadšení nebo naštvaní, protože to berou z nějaké hvězdné perspektivy. No a že se neumíme emočně tolik odevřít. Jo? Proto ten vodnář či vodnářka potřebuje občas ten kontakt s rybama, ano, štírama a rakama, ano, protože tím je ten život potom bohatší. Když ten vodnář taky nakonec dá na jeho emoce, cit a lásku a podobně. To rozhodně. A zase ty, zemí, ty vodní znamení potřebují někoho, kdo má nadhled, kdo přesně má určitou lehkost bytí, no, a kdo neřeší všechno jenom emocema. No. Přesně tak. Používá i hlavu, tak jakože i oni potřebují toho vodnáře. Čili vracím se zase k tomu, když je vyspělý vodnář, vyspělá štířice, vyspělý vodnář, vyspělé ryby a raci, tak se vzájemně úžasně obohatí. Když jsou nevyspělí, no tak se zakupou na svých pozicích a ten vodnář si v duchu říká, ježišmarja, co to jsou za hysterické baby. Ta ryba si řekne, kurňa, mám doma mimozemštěna. Já vůbec nerozumím, co ten pacholek vlastně chce. Víš, já jsem si vzpomněla, nedávno jsem četla malinký článeček o Jirkovi Lábusovi, že je pořád, ano, sám, že si hlídá svoji svobodu, že to miluje. Ano. Pak jsem se podívala na internet, do Wikipedii, a on je vodnář. Je to tak, vem klasický. Si třeba z Jardu Jágra, to je vodnář. To je taky prostě, přesně. Jarda Jágr, prostě ten Lábus, prostě to jsou. Tak hlídají tu svoji svobodu, víš. Samozřejmě. No a potom třeba z Petr Muk, vodnář, taky se moc nějak nehnal do ženění. Jan Werich, prostě Adina Mandlova, prostě typičtí takový vodnáři. Jo, takže ten vodnář z pravidla, nebo Mozart taky byl svérázný partner. Jo, to jsou různé typy, no. Různé typy těch uranských lidí, ať už sluncem nebo ascendentem vodnáři. Ale marná sláva, nakonec i ten vodnář chce mít spřízněnou duši a vždycky platí, ve dvou se to lépe táhne. Ne. Ale potřebuje mít pocit svobody a prostoru pro svůj život, přesně pro své myšlenky. Ty jsi moudrá žena.
Takže kdo má doma vodnáře, ať na tom uvažuje a neutahuje mu neustále opasek, naopak mu dá prostor, aby byl šťastný. A pak v tom vztahu vydrží třeba celý život, viď? Je to tak. Oni zase nebývají zase tak přelétaví. Ne, je to pevné znamení, kamarádské, přátelské, ale nesmí se příliš dusit a říkat, teď musíš udělat tohle a tohle, v tomhle rozsahu. To je, kdyby vodnáře polil studenou vodou. To určitě. Takže milí vodnáři a vodnářky, ať se vám daří. A nezapomeňte, že vedle svobody stojí láska a ta je minimálně stejně důležitá. Ano, to si řekla moudře, až by to. Protože někdo má na prvním místě svobodu, někdo má lásku na prvním místě, někdo materii, tak já jsem pro tu lásku. Já taky. Tak a mějte se krásně. A ty taky. A děkujeme. Děkuji za pozvání. Rádo se stalo. Naschledanou.